Tome, tak tohle se povedlo. Všichni politici ve městě se nás bojí a jdou nám na ruku. Nikdo nechce dopadnout jako pan radní. To byla čistá práce, Tome. Ale to nestačí. Teď musíme Morela zbavit jeho pravé ruky. Jeho bratra Sergio Morela juniora. Sergio má kontrolu nad odbory ve městě. Jeho hlavním trumfem jsou odbory přístavních dělníků, díky kterým prakticky kontroluje veškerý import do města. Když ho zabijeme, připravíme Morelovu organizaci o velkou část příjmů. Možná bych věděl, jak na to, pan. Sergio často tráví svůj čas v restauraci Italian Garden. V restauraci je telefon a přes ulici telefonní budka. Ty, Tome, půjdeš do budky a zavoláš do restaurace, že chceš Sergio k telefonu. Já se zatím postavím s Thompsonem před restauraci a jak dojde k telefonu, oddělám ho. Pak už musíme jen rychle utíkat do auta a ujet. Co vy na to? No, to telefonování bych snad ještě zvládnu. Tak jen do toho, chlapci. Vincenzo vám dá zbraně. Nazdar, Ralfe. Potřebujeme auto. Mám tady novej teraplán. Je to poctivý velký bytelný auto. Bude se ti líbit, Paulí. Má novej typ zámku, ale když je člověk šikovnej, není žádný problém ho otevřít. Stačí takhle šikovně pěkně zastrčit a jak to cvakne, máš vyhráno. Paráda, tak jedeme do toho, Tome!
počkej na mě a pak co nejrychle zmizí. Jasně. Zim, chtěl bych mluvit s panem Sergio Morelem. Moment. Bohužel, pan Morello tady dnes není, zkuste to... Kurva, Pauli! To prdele, Paul, to není on! Zdrej, Morello tam není! Ten chlap, co si ho oddělal, nebyl Sergio. Kapeš to? Sergio v tý hospodě dneska vůbec nebyl! A kurva, tak to jsme v prdě. Jdeme zpátky k Salieri. Nic si z toho nedělej, Tome. To se někdy stane každému, za to jste nemohli. Vymysleli jsme s Vincenzem nový plán. Biff nám řekl, že má Sergio milenku, u které tráví hodně času. Dnes by tam měl zřejmě být. Vincenzo udělal pro Sergia takové malé překvapení. Správně. Tuhle bombu přiděláš pod jeho auto. Pak už se jenom budeš dívat na ohňostroj. Sergio obvykle odjíždí ve 4, takže si pospěješ. Tentokrát to musí vyjít. Jeho milenka bydlí v jednom domě v Oakwoodu. Že je Sergio u ní, poznáš podle toho, že má před domem zaparkovaný svůj drahý sporták. Do něj dej tu bombu. Tohle vypadá snazší.
Promiňte, pane. Dobře, pane, jsou peníze. Doufám, že už se to nebude opakovat. To bude ono, tak se na to podíváme. To ne, hej, hej, stop, kurva, stop! Do prdele, tahle holka musí být pěkně nažavená. Ta jeho holka vyšla ven a nasedla do toho auta. Já nevím, asi ho pučil, nebo... To se prostě občas stane, nedá se nic dělat. Toho chlapa musíme dostat, i když se zdá, že nám štěstí moc nepřeje. Teď to uděláme, jak nejjednodušeji to jde. Sergio se schází v downtownu na parkovišti u restaurace Rainbow Garden se svými bookmakery. Přijedete tam, Pauli vystoupí a odělá toho chlapa ze samopalu. Ty budeš jenom řídit, Tome. Teď toho grázla dostanu, pane, to vám slibuju. Sklapne ani nebude vědět jak. No tak jen do toho, hoši. A dělejte, ať tam Sergio ještě zastihnete.
Zastav na tom parkovišti. Tamhle ty chlapci v černě. Tak parchante, pan Salieri tě má už plný zuby. Táni do pekla! A? Kurva. Myslím, že tohle značně mění situaci, páno. Odprásněte toho kreténa! Po všech těch průserech dal Salieri tu práci jiným lidem. A já jsem s nima jel jenom jako taková pojistka. Teď tady pěkně čum a hlavně nic nedělej, ať zase něco neposereš. Amatér.
se ty závod nezavírají. Jeď! Profici skurvení. Hopla, co čumíte? Zapte toho bastarda, co jede za mnou! Tak vylez, bastarde!
Se ti nepovedlo, eh? Nevím, o co se to snažíš, parchante. Brácha tě sejme i s celou tvojí rodinou. Rovnou to zapal si v prdeli. Sem se nedostaneš, magore, rozumíš? Na mě si krátkej! Hej! Slyšíš? Šťastný bastarde.
Mi sesílá samo nebe, Tome. Potřebuju rychle odvoz. Co se stalo? Volal mi jeden známej, že našeho společného přítele postřelili v čínský čtvrti. Leží tam v uličce blízko náměstí a potřebuje pomoc. Musíš pro něj zajet a odvízt ho k doktorovi v Oakwoodu. V Oakwoodu je nemocnice? Tohle je ten doktor, co si k němu jednou vez sama. Jo, jasně, pamatuju si ho. Tak co, uděláš to pro mě? Když mě pak vyčistíš krev z potahů, tak určitě. Spoléhni se, teď si ale pospěš.
vás posílá Lukas? Jo, co je? No co asi? Nakoupil to z 45. Ten druhý týpek je na tom ale podstatně hůř, takže jet do nemocnice není zrovna nejlepší nápad. Vemte mě k doktorovi do Oakwoodu. Tak rychle, jestli se na ně někdo nepodívá, moc dlouho to nevydrží. Dobře, jdeme na to. Zatraceně, tohle se může stát jenom hodně. Teď to nevzdávej, kamaráde. Za chvíli budeme u doktora a ten už se dá dohromady. Tady to je, zastav. Díky moc. Tak pojď, kamaráde, už jsme v bezpečí. Doktor se na tebe podívá. Ježiš, to je bordel. Celý auto od krve. Ufám, že má Lukas hodně mejdla.
Tak co, v pořádku? Jo, jsou doktora, bude OK. Ani nevíš, jak se mi ulevilo. Je to můj dobrý přítel, jsem ti strašně zavázaný. No, jestli seš mi fakt zavázaný, tak bys mi mohl vyčistit sedadla od krve tvýho kámoše. V autě to vypadá jak na jatka. Neboj, Tome, to dám do pořádku. No, to doufám. Chudokrevnej ten chlap teda rozhodně není. Bych řekl, tam vzadu jak nějaký zatracený vodotrysk. Akorát, že voda se zatraceně líp dostává z potahu, stačí počkat, až uschne. Možná bys tu krev, co zvyždímal z hadru, mohl darovat do nemocnice. Už je to zředěný mejdle. A to mě nenapadá. No nic. Dneska pro tebe mám skvělou mašinku a nedá to ani moc práce si ji vypučit. Žádná krev? Ne, to rozhodně ne. Na nadzemním parkovišti na Central Islandu parkuje parádní sporták. Stačí tam zajít a odjet. Co zámky? Nic neobvyklýho. S tvýma zkušenostma to bude hračka. Jenom dávej pozor na vrátního, ať na tebe nezavolá Poldy. Dobře, díky, Lukasi. Na sedadlo jsem ti dal ručník, abys neměl mokrou prdel. No tak to je fakt skvělé.